Dobrý den, ahoj. Vítám vás u sledování pořadu Po škole, ve kterém vám přinášíme rozhovory s aktivními studenty, kteří se ve svém volném čase věnují zajímavým a společensky prospěšným aktivitám. Série vzniká ve spolupráci Knihovny Václava Havla a České středoškolské unie. Sledovat nás můžete na www.havelchannel.cz. Dnešním dílem vás provází Natálie Šebestová a mým hostem je Vojtěch Petrů ze Studentských listů. Studentské listy jsou médium, které je spravované převážně studenty a věnuje se převážně studentským tématům. Vítám tě, Vojto, a děkuji, že jsi přijal pozvání. Ahoj, já děkuji za pozvání. Mohl bys s nám na začátek představit a zároveň představit, co děláš pro Studentské listy? Tak jmenuji se Vojta a studuju na Gimplu ve Svitavách a vlastně věnuju se novinařině, což z čehož teda hlavní činností je vlastně to mé angažmá ve Studentských listech, kde působím vlastně ve vedení a dělám tam spoustu věcí tím, že jsem v tom vedení. Jednak sám píšu články, druhák působím jako politický editor, to znamená, že pomáhám editovat články a taky pomáhám se zprávou sociálních sítí. Co ta práce obnáší? A teď myslím nejen pro tebe, ale představ si třeba, že tady před tebou sedí nový redaktor Studentských listů. Na co se má připravit? Tak my si právě zakládáme na tom, že dáváme vlastně příležitosti studentům, kteří s tou novinařinou začínají nebo nemají s ní tolik zkušeností, aby právě ty první zkušenosti nabrali a měli vlastně nějaké první publikované texty. Dáváme každému možnost se realizovat, jak chce. Nemusí se věnovat jen politice, samozřejmě máme silnou kulturní rubriku, rubriku historie, různých zajímavostí. Pokud někoho láká víc ta audiovizuální žurnalistika, tak si může vyzkoušet účinkování v našem podcastu. A samozřejmě pokud má někdo blíž spíš ke grafice PR, tak nám může pomáhat se zprávou sociálních sítí. I když samozřejmě nějaké základní předpoklady tam jsou. Samozřejmě byste měli být student, to je asi důležitý. Aspoň trošku byste měli mít psaný projev na úrovni. Asi by bylo dobrý být schopný nějak pracovat v týmu a věnovat tomu nějaký čas, aspoň pár hodin do měsíce, ideálně na týdenní bázi, i když samozřejmě každému se přizpůsobíme, chápeme, že každý má ty časové možnosti nastavené jinak. Super. A čím teďko se přesuneme trošku k tomu přímo jako do toho projektu, a čím se teda ty studentské listy liší od ostatních médií, kromě toho, že jsou spravované studenty? Tak v první řadě se snažíme vyzdvihovat témata mladých lidí, co je pro mladé důležité, což ostatní média. Viděli jsme teďka před volbami trochu zlepšení, ale není to vždycky ideální. Samozřejmě se snažíme přinášet nějaké zajímavé, originální texty, zajímavé úhly pohledu. Soustředíme se trošku víc třeba na rozhovory, publicistiku, komentáře a tak dále. A mně se vždycky líbí, ono se vždycky říká, jak silná regionální žurnalistika je důležitá, protože ty regionální že akcentuje vlastně ty regionální témata a pokrývá ty kauzy z těch regionů, kam ta centrální redakce v Praze třeba nedohlédne. A z toho důvodu si myslím, že je důležitá i studentská žurnalistika, že potřebujeme silná studentská média, a aby ty média potom akcentovala to témata mladých. Jaké mají studentské listy postavení v mediálním světě? Máte třeba nějaké renomé, nebo se o něj stále snažíte? Myslím si, že nějaké renomé už máme přece jenom. Myslím si, že nebudu a možná ani nemůžu tady říkat nějaká přesná čísla čtenosti, ale můžu asi říct, že se pohybuje v tisících za měsíc, což si myslím, že není úplně špatné. Máme nějakou komunitu lidí, co nás sledují na sociálních sítích. A myslím si, že naše články občas, hlavně ty rozhovory, komentáře, občas rezonují na sítích. A mimochodem, teď jsem si vzpomněl, že vlastně někdy jsou naši redaktoři vlastně zváni i do médií, aby tam vlastně přinášeli ten pohled mladých.
Je třeba hodně těžké dostat politika na rozhovor do studentských listů? Tak samozřejmě bojujeme s tím, že někdy se snažíme politiky oslovit a oni zkrátka buď to nereagují, nebo se setkáváme s trošku arrogantní reakcí, například s bohužel dneska už dosluhujícím panem ministrem Plagou jsme se snažili domluvit rozhovor tedy skutečně dlouho, bohužel neúspěšně. Taky se nám, když mám dát jako ještě příklad, tak nebudu konkrétní, ale jeden mladý politik nám vlastně, když jsme ho prosili o vyjádření, tak nám vlastně řekl, že nám nechce dávat vyjádření, že se k tomu nechce vůbec vyjadřovat a o den později vystoupil v jedné celostátní televizi. Takže jako pro studentský listy to ne, ale když vám brnknou stelky, že jo, kdo by to odmítl. Takže ne, to jsou jako příklady, bohužel s tím trošku bojujeme, ale myslím si, že je spousta politiků, kteří i vrcholných, kteří k nám přijali pozvání. Vlastně jsme měli rozhovory třeba s Petrem Fialou, hejtmanem Jihomoravského kraje Grolichem, s primátorem Plzně, poslancem Martinem Baxou, se senátory a dalšími. Takže tím bych jim chtěl poděkovat, že vlastně to není jen tak, že by měli té podpory mladých plnou pusu, ale že skutečně na tu naši žádost o rozhovor reagovali a poskytli nám ho, i když mají třeba opravdu hodně práce asi. Uhum. A na které studenty studentské listy přímo cílí? Jsou to spíše ti středoškolští studenti nebo spíše starší? Třeba porozumí středoškolák všem vašim článkům o politice? Nebo se o ní musí nějak aktivněji zajímat, aby tomu porozuměl? My se snažíme, aby ty naše články byly relevantní jak třeba pro středoškoláky, tak i pro vysokoškoláky, ale i třeba pro někoho úplně jako dospělého, kdo tam zabloudí náhodou tak trochu na ty naše stránky. Tím jsme se soustředili taky na edukativní texty, které měly za cíl nějakým způsobem ty středoškoláky edukovat. Ale ty jsou na našem webu, dneska už je teda neděláme, ale jsou na našem webu stále dostupné a mají poměrně vysokou čtenost, což nás vlastně těší. Vlastně takové, že nás studenti možná využívají na projekty do školy, podobně jako třeba Wikipedii. A mimochodem třeba historické texty, ty točíme stále, vždycky, když je nějaké výročí, tak vlastně přineseme text, který to historické výročí nějakým způsobem přibližuje srozumitelně. Takže i o tu edukaci se i teď snažíme. Jo, to zní fajn, to nahrazení Wikipedie. A co kromě blogu ve studentských listech děláte a kde vás můžeme třeba potkat? Pořádáte nějaké další akce? Tak nedávno jsme například pořádali akci, která si myslím, že měla docela úspěch. Byla to vlastně předvolební debata, kterou jsme pořádali spolu s politologickým klubem FSVUK a s mladými politiky. A vlastně myslím si, že takové akce budeme pořádat i do budoucna, hlavně když se budou blížit nějaké volby. Já můžu diváky určitě pozvat na naše sociální sítě, a kde veškeré novinky a pozvánky najdou a budou o tom mít přehled. Výborně. Já se teďko zase vrátím trošku k tobě. A kolik teda ty osobně věnuješ času do studentských listů a jak to kombinuješ vlastně s ostatními zájmy, které máš? Hodně. To nebudu asi nějak jako zastírat, ono o žurnalistice nebo o novinařině se říká, že je to vlastně prostředí, ve kterém se vyskytuje opravdu hodně workoholiků, protože to jinak prostě nejde. Jo. To prostě ta příprava nějaká, vymýšlení těch témat, zvlášť když se věnujete politice, tak neustále se si udržovat přehled o tom, co se děje, sledovat to dění. A samozřejmě musíte proto být, nebo aspoň já mám tu výhodu, že jsem proto opravdu jako zapálený, vím, že to chci dělat a samozřejmě musíte tomu být ochotní ten čas věnovat a nějak si to poskládat, nějak si ten čas umět efektivně organizovat. Mm-hmm. Popsal bys to spíš jako práci týmovou nebo individuální? Ty už se o tom trošku mluvil, že je tam nějaký ten aspekt toho, aby dotyčný měl nadání pro práci v týmu, ale i tak mě třeba zajímá, jako určitě všichni nejste z jednoho města, nebo jak to kombinujete takhle?
Tak my fungujeme převážně online přes platformy typu Slack a s tím, že pořádáme pravidelné redakční schůzky naživo, ať už neformální, kde si prostě jen sedneme do hospody a prostě si povídáme, anebo trošku formálnější, kde řešíme nějaké věci týkající se opravdu redakčního chodu. A samozřejmě teďka byla pandemie, tak jsme to všechno nahrazovali online přes různé kóly a tak. No, taky mě samozřejmě zajímá, jak jsi se k tomu vůbec dostal. Co je to tou motivací, že se v takhle mladém věku vlastně chceš angažovat? Ta motivace je jednoduchá a to je nedůvěra v náš systém školství nebo možná frustrace až z něj. Protože já vlastně vždycky, jak když si vezmu, jak je ten náš systém nastavený, že já teda se něco, co mě upřímně absolutně nezajímá, si to teda uložím do paměti, pak to napíšu na ten papír, pak za to teda dostanu tu jedničku, jakože mám dobrou paměť a potom to zase zapomenu rychle, tak tohle mi vždycky vlastně vadilo a znásobilo se to asi potom přechodem na Gimplu, kde vlastně, když jsem viděl, že i někteří spolužáci vlastně to mají založené na tom jenom, aby to číslo od jedničky do pětky bylo co nejnižší a všechno ostatní je jedno a je v podstatě jedno, jestli se něco vůbec naučí. Tak jsem si řekl, že to takhle nechci a začal jsem se vlastně postupně víc angažovat. Když pominu tu novinařinu a tu práci na studentských listech, tak jsem začal objíždět různé politické simulace, výměny mládeže, projekty, debaty, semináře. Vlastně já tomu tak říkám, nebo ty tomu říkáš jako aktivně se angažovat nějak, já si to pro sebe nazývám spíš, že jsem vzal svoje vzdělání do vlastních rukou. Paráda. Tak teďko nakonec ještě tady mám otázku, kde vidíš studentské listy třeba za 10 let? To je dobrá otázka. Za 10 let je vidím jako silné, respektované médium, ačkoliv jenom studentské, tak bude mít vlastně nějaké renomované, hlavně v tom přinášení mladých témat, bude známé a které bude známé tím, že z nich vzešla třeba řada dobrých novinářů. Děkuji. Mým dnešním hostem byl Vojtěch Petrů, redaktor studentských listů a aktivní středoškolák. Děkuji, že jsi přijal naše pozvání a brzy na viděnou. Taky děkuji, na viděnou. Děkuji i vám divákům pořadu Po škole, že náš pořad sledujete. Především děkuji knihovně Václava Havla, protože bez té by tento pořad nikdy nevznikl. Dnešním dílem vás provázela Natálie Šibestová a brzy na viděnou. Děkuji.